děkuji, že jste přišli. Já vás všechny zdravím. Já vím, že vy novináři máte teď ve svém akčním rádiu velká, globální, zásadní témata. Ale já si myslím, že dneska je doba na to, abychom se zajímali i o normální život kolem nás. A v tomto kontextu mám pro vás prohlášení nebo sdělení, které za zásadní považuji zase já. Oznamuji tímto, že jsem se rozhodla kandidovat v podzimních senátních volbách do Senátu parlamentu České republiky, a to za senátní obvod číslo 7, na jehož území se právě nacházíme. Kandiduju jako nezávislá a počínaje dnešním dnem zahajuji sběr podpisů pro registraci. Žiji ve Štěnovicích 27 let a jsem tu doma. A v posledních několika týdnech, kdy jsem přemýšlela o své kandidatuře, tak jsem objela na 5 desítek obcí a míst mého volebního obvodu. A čím dál tím víc jsem si uvědomovala, jak jsem tady ráda, jak mám ráda lidi, kteří tady žijí. Oni to nemají jednoduché. Lidi, zejména mý spoluobčané na vesnici, žijí svoje každodenní problémy, které se možná některým z velké Prahy a z velké politiky zdají malicherné. Někdy mý spoluobčané a sousedé mají pocit, že tomuto světu přestávají rozumět. Z médií se totiž na ně hrne multikulturní masáž z úst sociálních inženýrů, kteří jim tvrdí, co mají dělat, jak mají žít, čím se mají živit, čím se mají zabývat. A oni tomu světu dnešnímu přestávají rozumět a mají pocit, že se nikdo nezajímá o něj a že nemají nikde zastání. Z médií se podává, že lidi nemají myslet na dnešní den, na své rodiny, na své nejbližší. A že žádný význam už nemají pojmy jako vlast, národ, domovina, sousedské vztahy nebo rodina. Podává se jim z médií, že muž už není mužem a žena není ženou a že namísto dnešního stavu a dnešních každodenních problémů, že je má zajímat jakási planeta a teplota na ní za 100 let. Já si ovšem myslím, že o tyto problémy se zajímat máme. Já se o ně zajímám, mě ti lidé zajímají a já se o ně zajímat budu a budu to činit nahlas. Věnuju se rodinné advokacii víc než 35 let a vím od klientů a poznala jsem za těch 35 let řadu hrozných příběhů a smutných vztahů, ale taky si můžu vybavit a vybavuju si případy pomoci a sousedské vzájemnosti a velké lásky. A ta velká témata, která dneska zajímají média, ta ráda přenechám svým jiným senátním kolegům. Domnívám se totiž, že v Senátě má sedět aspoň jeden občan, který je normální a který se bude bít za normální práva normálních lidí. A já normální jsem a budu to činit a budu normální i jako senátorka. Představuji vám tímto své volební heslo, s nímž vstupuji do kampaně, a to se jmenuje, nebo to zní, Chraňme normální svět. Dnešním dnem jsem spustila webové stránky, děkuji, na adrese www.daniela2022, na kterých budu veřejnost seznamovat se svými názory, plány, kalendářem a podobně. U své banky jsem zřídila transparentní účet s krásným zapamatovatelným číslem 5×23/0100, na které mě může podpořit každý, jehož názory jsou blízké těm mým. Co mi zbývá? Poděkovat mé rodině za pomoc. Minimálně moje dcera je tady se mnou a byla jednou z prvních, které podepsali mou registraci.
A děkuju moc mým přátelům, kolegům, spolupracovníkům a dobrovolníkům, kteří se nabídli mě na té mé cestě mě doprovázet. Děkuju vám všem a pojďte mi v tom pomoct v boji za normální svět.